Takže chtěl bych ještě všem upozornit, že toto video bylo natočeno na serveru Imperial verze 1.5.2 a říkám to teď, protože na začátku videa, nebo vlastně v tom videu, samo o sobě není vysvětleno, na jakém serveru hrajeme, takže to je jen tak na připomínku a my teda můžeme začít, takže čus. Takže čau lidičky, vítám vás Skalák a máme tady další videjko, no spíš první videjko z Minecraftu a ukážeme si tentokrát takovou menší prohlídku domů našich. A je tu se mnou Seven. Čau to se zjí za počítačem je Seven. A první dům bude Sevenovo, takže jdeme na to. Takže takhle vypadá vstup, takže vejdeme. A my tady hned, jak přijeme, tak uvidíme bar. Tady vidíme bar a tady taková lavice s stolama pro hosty, s kterými můžou popíjet třeba. A když třeba se ušpiní, tak se tady můžou jít umýt na záchod do umyvadla, nebo můžou si dojít na toaletu. Dále tady máme taky první patro. Tady máme balkon z lehátky, na kterém se můžeme opalovat v létě. A tady to je ta nejhlavnější místnost, ložnice s LCD televizí velikou. Ano, tady si můžete lehnout a spát a předno se koukat třeba, nevím, na Nechá smysl 3, nevím, nechci dělat žádnou reklamu. Nevím, to mi jen tak napadlo. Takže a potom, jako poslední část tady toho domu, tady máme půdu. Tady je takové menší, jakože tady prostě má takový skladovací prostor. Tady se skladuje všechny své poklady a může tady třeba si ohřívat, protože nemá pece a pracovní stůl. Takže tohle by bylo z tohle domu všechno a my se teď podíváme na ten můj, takže s tím ahojky. Takže tady máme můj stavbu, mám takový větší domeček a můžeme se teda na něj podívat. Tak tady přijdeme, otevřeme dveře a po pravé straně mám taky odkládací prostor, takový šatník. Tady do toho si dávám moje poklady, tady prostě seženu. A hned vedle pod schodami mám pece, který si vypaluji věci a zatápím. Když vyjdeme po schodech do druhého patra, tak tady je taková velká prázdná místnost, ve které je postel a pracovní stůl. Tady trávím nejvíce času, protože tady vymýšlím různé nápady a něco tady furt vymýšlím v tom pracovním stole. Takže tak. A my se teď budeme podívat na třetí a poslední domeček. Takže jdeme na to. Takže tohle je stavba našeho kamaráda, takový menší domeček. A my tady jdeme dovnitř. Ano. Když vyjdeme, tak nalevo, tady pod schodami uvidíme takovou malinkou kuchyňku. Jednoduchá kuchyňka, taková krásná, stylová. A poté hned tady uvidíme schody do druhého patra. Tady má pejsánka, no ahoj ty kulišáku. No a tady má vlastně takový menší balkónek. Ještě tento dům není plně dodělaný, takže tady nejsou žádný truhly, skládací zařízení ani nic. Ale aspoň to za něj stačí. Takže tohle byla naše ukázka domů a mějte se krásně. Čus!